Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Risk of Rain. Minule nám to trochu nevyšlo. Skončili jsme hnedka ve druhé úrovni, na druhém levelu a s tím se prostě nemůžeme spokojit. Musíme se dostat až na konec a musíme to dohrát. A proto si uděláme další let's play téhle hry. Snad bude o něco delší než ten předchozí. Startujeme hru a vybereme si tentokrát jinou postavu. Začali jsme s komandem, to už jsme si ukázali v podstatě dvakrát, když počítám to představovací video z téhle hry. A asi by to chtělo taky ukázat jiné postavy, že? Myslím, že na to jste spíš zvědaví, než opět na to komando. Takže máme tady Enforcera, což je takový policajt. Má tady tenhle ten štít, má brokovnici, ne? To je v podstatě taková pořádková jednotka. Takže má brokovnici, ta je nablízko, ale dělá slušnou damage, zasáhne spoustu nepřátel, má shield slam, tedy že vás praští do nosu štítem, což zasáhne úplně ty nejbližší nepřátelé, který jsou přímo u vás, který na vás dýchají. A to je, zasáhne dost silně, ale hlavně to pošle zpět, takže takový to jako že, a pozor, netlačte se na mě, práska. Už jsou dál. No, pak tady má štít, což je v podstatě taková abilita, kdy on zaklekne, vytáhne štít a blokuje veškerou damage, která na něj přichází, ale pozor, blokuje jenom damage, která jde přímo na něj. To znamená tu zadní, to zezadu, tam chráněn není, tak bacha. A nakonec je tu crowd control, což vystřelí omračovací granát, kterým překvapivě omráčí nepřátelé v docela slušné oblasti a udělá jim opravdu velkou damage. A tenhle granát dokáže skákat, takže zase si to necháme na drizzle, protože jsme viděli, že ta lehká obtížnost je pro nás, myslím, že příznačná a nemá cenu to zkoušet na ty vyšší zatím. Takže dáme play. Uhu, už jsme tady, to zapomínám vždycky, že se to nahrává tak strašně rychle. A jo, tady máme brokovnici. Tady máme ten shield slam. Víte, že brokovnice má strašně krátký dosah. Tady máme granát, boom. Je to omráčilo. A zapomínám zase, že nemusím chodit pro ty zlaťáky, stačí si počkat. Tak, brokovnice je dost pomalá. Takže to chce předměty na zvýšení attack speed, tedy rychlosti útoku. On celkově, ten Enforcer, se mi zdá takovej dost pomalej, se tak vláčí. Jakože je na procházce, nic ho netrápí. Jo, nějaký mimozemšťaní, no to je fuk, prosím tě. Ale máme něco, máme Sprouting Air, což nás rychle léčí, pokud nejsme v boji, což je fajn, tahle schopnost. Ale tady zabijeme tyhle ty medúzy, které když se k nám někdy přiblížejí. Tady máme, ten granát je neomráčil, což je nějaké záhadné. Vezmeme si ještě jedno, nic z toho nepadlo. Jsem trošku tady upomněl tu. Vidíte, štít je pošle hezky do zádu. Tady máme hnedka dvě truhly. 50 za 25. Vezmeme si tu za 25, ale ještě nemám na to prachy. Hop, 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 hop. Ale tady je pár nepřátel. Já mám teda radši ty rychlejší postavy. Protože tady si dáme takhle štít, víte, že stojím a všechno je to blokované. Jenže oni mě, když mají, obejdou. Protože nejsou blbí. A byl hezky dozadu, takže ten štít je takovej, ups, je sice fajn, ale ta jeho
ta jeho použitelnost je poměrně nízká, nebo aspoň si to myslí. To je skvělá taky, to je skvělý předmět. Zabití nepřátel vám permanentně zvyšuje zdraví. Takže si zvyšujete tím HPčka, což je perfektní, protože samozřejmě potřebujete... Ježiš, tady jsou tělnosti. Měli bychom se posunout trochu dál. Začínáme trošku... Radio bonus damage to healthy monsters. Takže zdravým monstrům dáváme větší damage. Takže to je dobrý jako na úvod takhle boje. Proto by je asi dobrý si je vždycky nahnat k sobě a pak je teprve všechny zranit. Tady by taky něco mohlo být, tady nic není. Tak zabijeme tohle šmejda. Ty jsou tuzí tyhle, ty opravdu. Když jsou pak ti upgradeovaní, ty se objevou, myslím, že až ve třetím levelu ty upgradeovaní. Tyhle ty nemám rád, tyhle ohnivý parchanty. Takže chybí nám dvě truhly. 50 kvít. Tady je ten, tady je boss. Takže si ho... Kdybychom se tam dostali. Tak se ho spustíme. Ne! S tímhle se tak blbě skáče s tím Enforcerem. Oproti tomu komandu, to je úplně... něco jiného. Komando je rychlý, hbitý, mrštný... No prostě... Ono taky svou roli hraje asi moje klávesnice, nebo respektive ten mezerník, který stojí už dost za prd. Ale tak na potřetí, jo. Nevím, jestli to je mou klávesnicí, jako jenom mou klávesnicí, protože mám bezdrátovou, není zas tak úžasná. Ale jako přijde mi, že ve všech hrách funguje tak nějak v pohodě. Máme drona, skvěle. Koupíme drona. Je to healovací dron, takže nás bude léčit. No ta klávesnice není úplně jakoby nejlepší z těch bezdrátových, že jo? Taky kdo by si kupoval nějakou úplně extra drahou klávesnici, ale... Magma Červ, to je skvělý. Takže... musíme to tady nějak přežít. Docela mu dáváme na kokos. Myslím, že tu damage blokujeme. Co nám dělá? To už jsme nevyblokovali. No. Zdá se mi prostě, že ta klávesnice blbě reaguje tady, konkrétně v téhle hře. Prostě, nevím, opravdu mi přijde, že to je pouze tahle hra, že ostatní hry jsou naprosto v pohodě. A zvlášť se to projevuje třeba při snaze rychle po sobě aktivovat některé ability. Máme další Sprouting Egg, což je super. To nás aspoň rychle vyléčí, když budeme mimo kombat. Tak. Teď ještě zbývá zabít přeživší příšery. Ale tady máme truhlu za 50. Takže to budu rychleji útočit, když mám míň zdraví. No. No, jakmile se snažím... Hele, už jsme zabili všechny. Jakmile se snažím aktivovat rychle po sobě schopnosti, tak to klávesnice prostě nezvládá. Nic... počkat, já si vezmu prvé truhly. Nahoře byla myslím, že truhla, ne? Tady to musím přeskákat a tam byla
truhle nějak a... Lepší si vzít truhly, protože z těch máte 100% šanci, že z nich něco padne. A mini, super, ty se hodí, ty mám rád. A ještě tam byla jedna, že jo, truhla dole, to je za 50, tak si můžu vzít tohle. Z toho nic nepadlo, můžu si vzít ještě jednou. A z toho padlo. Co pak to dělá? To zavolá drony a ty přilítnou na 10 sekund. Ha. Ale jo, vezmeme si tohle. To jsem ještě neměl tenhle předmět, abych se přiznal. A já jsem tuhle tu bedničku vzal, tak nic, tak ještě vezmeme tohle. Z toho nic nepadlo, tak už to vzít nemůžeme, už nemáme prachy. Takže tady ještě jedna ta svatyně. A vezmeme jí. A to nám dá, to je za 47. A, výborně. Jo, takže ty předměty, teda zrovna tady ten předmět na přivolání těch dronů. Prostě všechny předměty, které musíte použít, které nejsou vlastně pasivní, tak mají šanci mít dvojnásobný účinek. Takže teď otázka, jaký dvojnásobný účinek bude mít ten předmět, co mám já, jestli přivolá dvojnásobný počet dronů, nebo jestli je přivolá na jednou tak dlouho, tedy na 20 sekund. Takže jsme dokončili level. A jdeme do dvojky. Já nevím, mně přijde ten druhý level jako asi jeden z těch... No, tam jsem se prostě ještě nikdy nedostal. Nevím, co člověk, jestli musí mít jiný hrdinu. Tam se prostě s komandem třeba nedá dostat, ani s Enforcerem už vůbec. Druhý level mi přijde asi jako jeden z nejtěžších. No, možná nejtěžší úplně. Mám s ním vždycky největší problémy. No, zvlášť ty huby mě tady štvou. Já tam dolů nemůžu, tak půjdeme dolů. Semhle, tady nic není. Semhle, tady taky nic není. Wow, tady prostě nic není. Se budu muset asi někde zastavit, abych vysponoval nějaký monstra. Hele, tady jsou bedny, super, tak tady zůstaneme. Potřebovat. A tyhle, no tyhle jsou prostě, tady je spousta hodně nepříjemných potvor. To jsou tyhle teleportující se šmejdi, pak jsou to ty houby, pak jsou to takový obři. Hele, je tady portál, ale ještě ho fakt nechci vzít, protože nemám dostatek peněz. Chci ho aktivovat. Nemám dost peněz, abych... No, tyhle jsou další šmejdi. Nemám dost peněz, abych si nakoupil všechny předměty. Jo, abych si koupil... všechny truhly, abych si koupil i některé ty svatyně. Jo, a to jsem úplně zapomněl, tohle. To je další vlastně schopnost toho štítu, že vlastně když zakleknete, rychle pryč z toho oblaka, když zakleknete a co to dělá, jo, nepřátelé mi dají více zlata, když zakleknete, tak střílíte rychleji to brokovníci, což je docela fajn. Tohle je další druh svatyně, ten kromě vlastně ty předchozí svatyně vám obětují život, nebo respektive pro ty předchozí svatyně musíte obětovat zlaťáky, no, tady obětujete život. Myslím, že na to je tam i nějaký achievement, že musíte obětovat snad až do 25%, nebo tak nějak, že prostě musíte zůstat se strašně málo životem. Půjdeme dolů a zkusíme to. Máme dost života, docela se rychle regenerujeme. No nic nám to nedalo. Jak jsem čekal. Vím, že jsem na tohle taky narazil jednou, když jsem to hrál a nedalo mi to vůbec nic snad. Jo, to je docela dobrý předmět, takže když dám damage, tak mi to léčí. Tohle z toho šmejda zabijeme, když... No, kolikrát nemá cenu se zdržovat.
jedním nebo s dvouma parchantama a prostě, ale tak jdeme. Jdeme pryč, ale zavoláme si drony. Uvidíme, jak to, jo, takhle to vypadá, to je docela dobrý. Ale jsou dost silný ty droni, já jsem jich měl jednou 7 jako vlastních. A to už je panečku, to už je armáda jako, to... Ježiši Maria, to je, on je jak pomalej, ještě jak se blbě otáčí, tak jak blbě reaguje ta klávesnice, no to je prostě peklo. No a teď jsem se ještě otočil špatným směrem. Ne! No tak, skvělý. ne. Já z toho normálně asi... Znova! Šmejda jednoho. Jdeme prostě, budeme hrát dál. Tohle nesnesu. To je první level. Je to takový divný první level. Není to první level. Je to první level? Je to první level. No, prostě on se tak blbě otáčí. Aspoň moje klávesnice se tak blbě otáčí. Prostě nereagují ty tlačítka, musím do nich bušit, musím je mačkat několikrát, pak samozřejmě zmáčknu něco jiného, nebo to zmáčknu tolikrát, že to nakonec udělá něco jiného, no, takže to je vždycky pak paráda. Teď co jsme to dostali? Zjistí na to maximum života 8%, to je dobrý. Dělej, tak jsou všichni přede mnou, jak si můžu zakliknout, teď jsem to musel zmáčknout třeba 3x, jo. Takže tahle hra je prostě, dokáže být, a je zajímavý, že ho jsem v zákleku. Tedy měl bych blokovat všechnu damage, která je vepředu a ani jeden zásah z toho, od toho obra jsem neblokoval prostě. Takže, nevím. Tohle bude krátký asi let's play zase za tohle Enforcera, protože tuhle postavu nesnáším teda. Už jsem si vzpomněl, že ji nesnáším, myslím, že jsem za ní hrál snad jednou nebo dvakrát, než jsem odemkl další postavu. A zjistil jsem, že opravdu tohle není moje postava, není to postava mý první volby, rozhodně bych s ním teda to nechtěl dohrát, protože to musí být frustrující. Já nevím, je to asi z velké části způsobeno, no zase opět, tady prostě na tohle parchanta to nefunguje ten štít. On si stoupne přede mě, jenže mě mlátí, v podstatě jako ta damage, kterou dělá, přichází až za mě, protože má dlouhý pazoury. Více zlata během času, to není zrovna něco, co bych tak potřeboval extrémně. I když ono pak v pozdějších levelech se to docela hodí, protože zjistíte, že nemáte za tolik peněz. Zvlášť když máte hodně dronů. Protože jejich opravy stojí, opravy opravdu stojí hodně. To není jen tak, mít armádu dronů. Co pak tu máme? Takže máme dva předměty. Tenhle klíč. Myslím, že odemyká truhly, to jsem nikdy nějak moc nepoužíval, nevím, nezájem. Tohle z toho, ta koule zmrazí, myslím, že buď to všechny, nebo náhodného nepřítele. Snad všechny asi. Náhodného jednoho, to by bylo docela slabý. A dáme si otazník, protože chci něco jiného. Máme nůž. A tady máme šanci, že nepřítel bude krvácet, když ho zasáhneme. Takže bude dostávat damage v průběhu času. Tady to teda je, takže si aktivujeme tohle, to dělá tyhle ty šmejdy malý. Ne, teď mi utekli, no to je skvělý, takže je nedoženu už. To jsem teda... No, tak to jsem... Ach jo, že já se do toho pouštím do tohle, a vidíte ty červený číslo znamenají, že krvácí. No, Enforcer to byl teda nápad hrát za něho. Co mě zraňuje, pro boha?
No, tak tenhle teda trvá dlouho, než ho sejmu, to je... Mohl jsem taky zakleknout, co? Ne, Enforcer opravdu není... Co jsem to dostal? Jo, to je teleport, no tak... Ten mě opravdu nebere. To si vlastně můžete vytvořit takhle místo. A když to zmáčknu teďka, jak se teleportu zpátky. No. Ne, zase! No, takže. Hele, tak znova jo. Všichni jdou tam. No, výborně, máme jetpack. Což je... Všichni šli sem? Jo. Máme mozek. Což úplně nevím, co dělá. Ale vezmeme si ho. To hodím nějaký skákající mozek. To je všechno, jo? Tak jo. Na tyhle parchanty kašleme a jdeme dál. Dokončíme tenhle level a to myslím, že bude všechno pro tohle video, protože... víc toho asi nepřežiju s Enforcerem. Myslím, že hrát za něj ještě chvilku by mě asi opravdu psychicky zmohlo. Ano, skvělý. Granát šel někam do háje. No, tak aspoň tohle. Jo, to jsem přesně potřeboval. Zvýší rychlost útoku. No, takže když zakliknu, tak už je to o ničem jiným. No, když tady přežiju tyhle medúzy. Proti ním samozřejmě to zakleknutí je úplně k ničemu. Zvlášť proti tomuhle parchantovi taky. Protože, ale vyzkoušíme tohle z toho. No tak nevím, co přesně to dělá. No zraňuje to docela slušně, řekl bych. Jo, zabije, léčí mě to, když zabijím nepřátelé. Třeba nějaký truhly, kde jsou jistě předměty. No, dobrý. Ale zabijet nebudu, to by trvalo zbytečně moc dlouho. A jak je dobrý si vybírat ty nepřátele. Ale ze začátku vám přijde, že musíte zabít úplně všechno a všechny. Prostě ne, nemusíte. Rychle ty to projděte, snažte se zabít ty nejsnažší. To časem zjistíte, co je zhruba tak. Zakleknout. Časem zjistíte zhruba, co je asi tak jako slabý, silný, co vám dělá problémy, s čím nemáte vůbec problém. Jo, to je ten double effect na ty předměty. Braille, co dělají braille? Chance to double damage. Jo, šance na dvojitou damage. Tamhle dron, tak si ho vezmeme, na tohle parchanta kašleme. Ono, stejně ho bude muset zabít asi. A tady je telepo. A tenhle, ten... Parchant tohle tak nesnáším. Zvlášť tyhle zelený, ty silný. A, teď proto nemusím chodit. Takže, boss, co pak bude za bose? Zase magma červ, ne určitě. Ne, kolosus. Ale zkusíme tu abilitku. Schválně si vyblokuju něco. Asi nevyblokuju. I když jo, toho jeho dupání jsem vyblokoval. Jo. On ten kolosus je pěkně primitivní boss, nebo je hodně jednoduchý. Ne. Myslím, že s ním nikdo nemůže mít problém. Teď se nám budou ještě nějakou dobu spawnovat docela nebezpečně rychle nepřátelé. Aha, tam je stěna. A já si říkám, proč ho nemůžu zabít. No, takže... Rychle i zběsile mačkám tlačítka, aby se to všechno zaktivovalo. Pojď.
Víte, že ten můj dron udělá taky docela slušnou práci. Chtěl by to ještě aspoň tak 3. Máme dost peněz. I když si nepamatuju, že by někde byla... Co tak je, jo, to dělá damage elektřinou. I když si teda nepamatuju přímě, že bych někde prošel kolem nějaký truhly. Taký pocit, že jsem... Už jenom 3 zbývají, tak to je fajn. Což je zvláštní, protože jsem, myslím, že prošel kolem nějakých... Ty jsem tam nechal naživu, nevím. To sponování je takový divný. Sponování jak v GTAčku. No, tak teď jsem v podstatě utratil všechny svoje prachy. A... Já ještě tohle si můžu dovolit. Ty svatyně, to je fakt vabank. Jo, Warbanner, kdykoliv máte, kdykoliv vlastně dokončíte level, kdykoliv vylevelujete, tak se dá, tak se na zemi objeví tenhle banner a ten vám dává bonusy, myslím, že do útoku, do rychlosti a tak dále. Taký nezvyk hrát za toho Enforcera, to je, tady by měl, jo, tady jsem je zapomněl, jsem to říkal, tak nakonec tam jsou. Ale těch x nepřátel, kolem kterých jsem prošel předtím, ty se jak to už asi nepočítají, nebo já nevím. No, výborně, tak. Do dalšího levelu, hurá. A to by pro tohle video stačilo, takže já vám děkuji za pozornost a my se uvidíme příště. Tak čau.